Třetí zastavení. Velerada odsuzuje Krista. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Neboť svým křížem si vykoupil svět. Rozjímání připravili katechumeni farnosti Plzeň Bory. Čistý a bez viny byl Pán Ježíš, když se dostal před soud lidí. Chtěli ho odsoudit, ale neměli proč, protože v jeho ústech nebyla lest. Takový zmatek tu nebyl už dlouho. Chtěl bych vidět člověka, který tomu všemu rozumí. Máš pravdu, Kajfáši. Přišel Jan, chodil po poušti, měl na sobě velbloudí kůži, pojídal kobylky a med z divokých včel. Kázal o obrácení. Lidé se ho báli, říkali, že je to blázen. Setli mu hlavu a je klid. A teď nám tu přivedou toho Ježíše. Lidé říkají, uzdravuje, odpouští hříchy. Jak si to může vůbec dovolit? Je to žrout, pijan vína a přítel celníků a hříšníků. A slyšeli jste, jak říká, milujte své nepřátele? Kdo to kdy viděl? Vždyť je to nesvícení zákona. A jaký rozruch to vneslo do celé společnosti. Musíme se ho zbavit. Ježíš musí být odsouzen dle zákona, než se nám to vymkne z rukou. Ale vždyť nám stačí 2 svědci, kteří nám dosvědčí jeho rouhačství. Pevně jsem doufal v Hospodina, on se ke mně sklonil a vyslyšel mé volání. Novou píseň vložil mi do úst, chvalospěv našemu Bohu. Bez svitku knihy je o mně psáno, rád splním tvou vůli, můj Bože, tvůj zákon je v mém nitru. Spravedlnost jsem zvěstoval ve velkém shromáždění, svým rtům jsem nebránil, ty to víš, Hospodine. Slyšeli jsme ho říkat o našem chrámu. Já zbořím tento chrám a ve 3 dnech vystavím jiný. Ale tak to nebylo. To přece řekl někdo jiný. Ale kde pak to řekl Ježíš, když nám vyháněl kupce z chrámu? Ale neřekl. Řekl. Já to řekl. Zapřísahám tě při Bohu živém. Řekni nám, jsi Mesiáš, Syn Boží? I když vám to řeknu, neuvěříte. Položím-li otázku já vám, neodpovíte. Ale od této chvíle
bude Syn člověka sedět po pravici Boha všemohoucí. A jsi tedy Syn Boží? Vy sami říkáte, já jsem. Rouhání, rouhání! Právě jsme slyšeli rouhání. Ani svědky nepotřebujeme. Co o tom soudíte? Honem smrti! Honem smrti! Hádej, Mesiáši, kdo tě odečil! Hádej! Hádej! Pán Ježíš nemohl zapřít svůj nebeský původ. Je prohlášen za rouhače, pro kterého je určen jenom jeden trest. Ale ten na pohled bezmocný, posmívaný Ježíš je čistá boží oběť. To všecko se muselo stát, aby pravda boží byla naplněna. Beránek musel být bez vady. Zůstal čistý a svatý vzdor rozsudkům lidí. S ním vítězí nad světem ti, kteří se nepropůjčí zlosti a nečistotě světa, jeho lži a násilí, ale pokorně snášejí protivenství. Smiluj se nad námi, Ježíši. Smiluj se nad námi. Ave crux spes unica